89 Volkswagen Rabbit stříbrné barvy BU7996. Ozvěte se. To nemůže být tvůj vůz ani náhodou, že ne? Pojď sem! Nehýbej se! Nedělej hlouposti! Sledujeme ukradený červený BMW. Naším rukojmím je Natálie Voss. To je náhoda. Jste příbuzná s Daltonem Vossem? Ten Voss je přece kalifornský boss, že jo? To je můj táta. Nevíte, jak bohatý ten chlap je? Zajistíme vaší dceři takovou bezpečnost, jakou můžeme. Kdyby byla perfektně zabezpečená, byla by doma a zamčená. Nejeď tak rychle. Budu zvracet. Sakra, nahni se z okna! Co dělá? Dává znamení. Oh, sakra! To asi nebylo znamení. Pozor! Hele, chlapčin, klídek. Nemyslel jsem to tak. Co si myslíte, že se stane, když prostřílíte pneumatiku v rychlosti 80 mil za hodinu? O, oh, viděl jste to? Ten nákladák vyhazuje mrtvoly po celé cestě! To je znepokojivé. Proč jste na útěku? Byl jsem obviněn z vraždy, kterou jsem nespáchal. Je čas být hrdinou! Já nechci umřít! Můžeme si pouze představit, jaký horor právě prožívá mladá Natálie Vossová. Co děláš? Zamilovávám se. Proč se čertu otáčí? Jestli mojí dceři ublížíte, tak vás zabiju, vy skurvy synu! Skutečný jak srdeční infarkt. Bože, jak je to romantické. Uvolněte prostor, ať tam nejsou žádné další vozy. Drž se! Senzační únos.